Takže čau lidi, vítám vás u mého nového videa. A dneska to je zase Shein haul, jo. Je to otevřené, protože Segra si taky něco objednala a už to vytahovala, ale já jsem se na tu věc ještě nedívala. Takže jsem na to vážně zvědavá a jdeme si to spolu otevřít. Tak jo, první tady tahám. Jo, já jsem si objednala takové trička, ty stály nějak 148, nějak tak. A byly ve slevě a budou fakt jakoby hezký, hodně se rád těším a doufám, že budou vypadat tak, jak ukazovali, jo. Takže to se nechám na potom. Potom jsem se objednala čepici, ta stála nějak 32 asi. Takovou, jo. Tu si zkusím rovnou. Tak jo, myslela jsem si, že ten materiál bude horší, že to bude semiplast, že to je ze Sheinu. Ale vypadá fakt jakože dobře. Tak si jdu zkusit. Jakoby, nevím úplně. No, mohlo to být i lepší, moc to na mě nehodí, ale možná to k něčemu jakoby dofituju a bude to lepší, ale není to úplně nejhorší, jo. Docela jakoby nice. Tak jo, dále tady mám tady tohle. To máte prostě, když se lakujete nechty a prostě jakože třeba přečmárnete nebo takhle, tak tady na to máte jakoby, to je něco jako uchašťour, ale o mnoho tenčí. Tak tady na to máte jakože takhle a prostě si to tím vyčistíte a nebudete to mít jako špinavé. A potom to bude dobré a to stálo třeba 15 korun, jo, to bylo prostě mega levný, jo. Tak jo, potom tady mám samotné nechty. Třeba minule mi přišlo úplně jiné a teď jsou zase úplně jiné, takže uvidíme, jaké budou. A je jich nějak 200 něco kusů a stále nějak 60 něco a ještě tady tohle stalo asi 20, já fakt nevím, jo. Tak jo, dále tady mám, jo. Proč to je zabalené ve dvou těch? Dále tady mám lepidlo na nechty a to už můžete znát z mého minulého haulu, je to tady tohle. A jakoby podle mě je dobré a jakoby drží vám ty nechty a takhle. Tohle měly být nálepky na pupínky. To mi poslali asi něco jiného, protože to vypadá normální izolepa třeba. No to tam ani nedrží, jo. Jsem vyhodila hodně peníze. No, takže tak. A to stalo třeba 15, ne 20 korun, to stalo, bylo jich tam je 300. A teď to mě hodně zklamalo, takže nedoporučuju a jinak to vypadá prostě takhle. A asi to budu lepit do sešitu, bo na popínky to fakt není a ani to nemá to. To bude na papír, protože to má úplně ten papír, takže tady, takže to bude na papír. Takže jsem se hodně spletla. No, bohužel, co už se dá dělat. Dále a poslední věc. Tady mám čepici na spaní. Bude vypadat tak, jak to zní, jo. A tak to je docela nice, jako. Prostě si do toho dáte vlasy a prostě večer se vám nebudou kudlat. No comment. No comment, jo. Prostě to je na vlasy. A jakoby, potom to využiju, ale má to takové jakoby úplně elastický materiál a mega hezky se to třeba třpití. A využívat to určitě budu, jo. A teďka tady máme ty topíky. Jsem na fakt zvědavá, ale už jsem se všimla tak nějak, to je šedé. A to se mi jakoby moc nelíbí, ta barva. Jo, tak jdeme to zkusit. Takže takhle to vypadá. Nevím, jestli se mi to úplně líbí, jo. Takové jakoby oškvané a ta barva se mi vůbec nelíbí.
jako asi to využiju, ale jako možná i k těm teplákům, bo to vypadá docela hezky. A ještě jdu zkusit ty zbylé dva. A ještě jdu zkusit ty zbylé 2 topíky. Teďka edituju to video a já tomu říkám topíky. Kájo, to nejsou topíky. To je prostě normální tričko. Prostě a jako vůbec to není topík, jo, takže se vám chci jenom omluvit, že tam budu říkat topík. Akorát, že to topík vůbec není, jo, tak nevím, proč tam říkám topík. Jak se na to dívám, tak jsem si mohla objednat o velikost menší, protože jakoby mi to tady tak jakože docela pantá. Ale jako potom je to hezké, to černá, jakoby i těm teplákám docela. Jo, a jakoby je to docela hezký, jakoby jsem čekala, že to bude, jakoby, čekala jsem, že to bude lepší. Jo, není úplně, ale není to zase tak hrozné, jak jsem to viděla v tomto. Takže teď jdu na ten poslední bílej. Takže tady máme ten bílej a ten je třeba mega průsvitnej. Jakoby fakt takže hodně, takže ten asi nebudu úplně nosit někam na veřejnost. Ale budu ho asi nosit někam třeba jako na pláž. Jo, takže to je všechno z mého haulu. Vím, že to bylo docela nic moc. Hlavně nejvíce jsem zklamaná tady z tohohle a z těchto píků. A z té čepice, protože v ní vypadám jak největší trotl. Vypadám jak emo třeba, ale total. Já vážně nevím, jestli mi to líbí nebo ne. Jako asi to vynosím, jo. A i to píkem. Jako všechno vynosím, kromě asi jakoby tohodle. To totiž úplně na ksicht asi jako nebude, jo. A to je z dnešního haulu vše. A jenom, jestli by se vám zdálo, že mluvím nějak divně, tak ano, mluvím, protože mám rovnátka a ještě furt se mi s nima blbě mluví, jo. Takže tak, a jsme na konci videa. Tak doufám, že se vám video líbilo. Nezapomeňte dát like a follow a mějte se krásně. Tak zatím bye!